Rakovina plic zpočátku nebolí. Postupuje plíživě a dlouho o sobě nedává vědět. V 90% případů je příčinou aktivní nebo pasivní kouření. 85% nemocných umírá na rakovinu plic zbytečně. Nemoc totiž objeví pozdě, kdy už ji nelze vyléčit. Odhalit nemoc v počátečním stádiu pomáhá program Načasný záchyt rakoviny plic. Je určen dlouholetým kuřákům ve věku 55 až 74 let. Rakovina hrozí především těm z nich, kteří již trpí nějakou chronickou plicní nemocí, například chronickou obstrukční plicní nemocí nebo plicní fibrózou, nebo prodělali onkologické onemocnění. Pro kontrolu plic stačí kontaktovat svého praktického lékaře, plicního lékaře nebo se informovat o programu při návštěvě onkologa. Součástí programu časného záchytu rakoviny plic je prohlídka u plicního lékaře a hlavně nízkodávkové CT vyšetření. Nic z toho není bolestivé. Pokud dlouhá léta kouříte, buďte odvážní a nechte si zkontrolovat svoje plíce. Záchyt rakoviny plic v časném stádiu umožňuje její vyléčení bez ztracených let života.